úřadu tady na již tradičním zpívání u stromečku poslední čtvrtou a zlatou adventní neděli. Vítám zde i kapelu pod vedením pana Šurka. On se vlastně nesloužil jinak. Je to Pavel Šork. Chtěl bych vám teda jménem obecního úřadu i jménem zastupitelů popřát všem krásné Vánoce, vánoční svátky, abyste si užili v klidu. Chtěl bych vám popřát hlavně zdraví do nového roku a hodně štěstí. To zdraví, to si myslím, že to je to nejdůležitější, to ostatní si už si všichni zařídíte sami. Jinak máme pro vás připravené občerstvení, takže se nestyďte, máme tady svařát nějakou vánočku a tak dále. Přeji vám hezký večer, užijte si a slovo předávám Pavlovi a hezký večer, děkuji. Svým jménem kolegu z Podřibského plastového kvintetu krásné adventní odpoledne, podvečer. Jsme moc rádi, že už po 26. tady můžeme u vás mít těši hrát. Je to až k nevíře, jak ty roky utíkají a já věřím, že i v tom letošním roce si najdete tu svoji koledu, kterou si poslechnete, případně zaspíváte, možná i zatančíte společně s námi. Pokud by někdo, jak řekl pan starosta, se díval tomu té změně příjmení, je to kvůli finančnímu úřadu, tak to je jediný důvod, no a my vám přejeme krásný adventní poslech. Přivezli jsme koledy, které znějí nejen v Čechách, na Moravě, tisíce skladeb, Wolfgang Amadeus Mozart napsal také vánoční skladby. Zaspívali úplně všichni společně s námi. Příští rok ve zdraví sešli. Ta naše poslední píseň je možná pro někoho... A písím především, a pojďme si říct, že jsou svátky. Všechny vzdálené přátelé vítej, se těch sousedům jsou svátky. Dary v lídnosti ver, neodmítej, ozdobno si ze slova znáš všechno říc. Jsi ten šťastný den, pro můj sníh, pro můj ses, smím-li tebe mít, nechci víc. Má zůj, se Kristus Pán. Narodil se Kristus Pán, veselé se zrodil královské.